Ahoj všichni, chci vám představit nový podběrák od firmy Giants Fishing. Jedná se o masivní podběrák pro lov velkých kaprů z lodi v travinách, leknínech, stulíkách. A co je předností tohoto podběráku, tak je pogumovaná síťka, která nesmrdí, protože nenasákává vodu a je dodáván se dvěma ručkama. Obě dvě jsou teleskopický, s tou delší se dostanete na nějaký až 180 cm, takže není problém rybu i podebrat ze břehu. Tak, tohle je za tenhle produkt všechno, mějte se hezky a někdy u dalšího videa, čau.